9 nejhorších vánočních her. Vánoce se nám pomalu blíží a my jen doufáme, že již pomalu nasáváte tu vánoční atmosféru kolem vás. Koledy nám kolem znějí, cukroví se pomaličku chystá a dokonce i ten sníh jsme na chvilku viděli. A co by mohlo být lepší, než si zpříjemnit atmosféru nějakým krásným vánočním titulem? A právě proto jsme tady, abychom vám ukázali, jakým hrám se na letošní Vánoce. Je to kámo zajímavý, protože já se opravdu jakoby snažím najít nějakou vánoční hru na 23. a já mám prostě pocit, že nic takového jakoby není. Že všichni prostě pořád říkají mafie, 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 ale to není kurva vánoční hra prostě, jako jo. Vyhnout, pokud si nechcete kazit kouzlo vánoční. Dnes to totiž bude o těch nejhorších vánočních hrách, které dokázal herní průmysl vyprodukovat. Pojďme se na začátku přenést do dávné minulosti, do dob, kdy byly hry ještě v plenkách. Japonci si očividně představovali Vánoce trochu jinak než my teď. Píše se rok 1987 a v Japonsku vychází hra Santa Claus no Takarabako. Kromě toho, že se jedná o mírně krkolomný název, se jedná o jednu z nejdivnějších her, která kdy s vánoční tématikou vyšla. Protože co může být vánočnějšího než herní automaty, ruleta, kostky nebo bingo? A když už se jedná o ty Vánoce a doma... Tak kámo, řekni Devimu tohle. No jako vypadá to, že Japonci určovali metu už před hodně lety, ty vole. Témazec. Je celá rodina, témazec. Tak proč se omezovat na jednoho hráče, když si můžete točit automaty všichni hezky pospolu? Jo, a málem bychom zapomněli, že kromě jo, toho... Jo, takže to je gamba pro celou rodinu, ty vole. Aha, tak to hustý. Ty mohli vytvořit vlastní virtuální vánoční přání. No není to hezký, přece jenom to má nějakou tu vánoční atmosféru. Jo, když už tohle. Jsme u těch šíleností a společenských her, víte, co se stane s elfy, kteří se vzepřou vůli Santy? Jo, hádáte správně, samozřejmě, že se z nich stanou bowlingové kuželky, to přece ví každý. Elf bowling zní jako hra pro celou rodinu, mladé i staré. Všichni si chtějí hodit kouly po chudácích elfech, no ne? První díl? No ano, z nějakého záhadného důvodu první vyšel už v roce 1998. Nebylo náhodou toto na takových těch flash hrách vedle her, jako je třeba Barman a spol? Mám pocit, že jo, co? Na PC. Věřte tomu nebo ne, tahle šílená série měla hned 8 dílů. Očividně tehdy někoho velmi bavilo terorizovat malé elfy. Ovšem, co je na tom celém asi největší bizár, je to, že jsme se v roce 2007 dočkali i filmu. Jo, Elf Bowling, The Movie, The Great North Pole Elf Strike. Je něco, po čem toužil celý svět. Jak se dalo čekat, tak hodnocení 1,9 na IMDb mluví asi za vše. Nejen film, ale především hra byla extrémně nudná pro dospělé a příliš násilná pro děti. Pro koho tedy tento titul byl stvořen, se tak asi ani nedozvíme. Pojďme se ovšem přesunout od jednoho bizáru k ještě většímu bizáru. Přemýšleli jste někdy nad tím, co na nás chystají krocani za to, že v Americe se z nich stal sváteční oběd? Že ne? Asi byste pomalu měli. Ve hře The Turkey of Christmas Past se totiž vtělíte do role jakéhosi mutanta, kočky a člověka a půjdete krocaní partu. Kámo, takže to nejsou Dark Souls, to jsou Krocan Souls. Krocan Souls, kámo. Vybít do jejich vlastního hradu. Zní to šíleně? No asi jo, ale krom toho se jedná o naprosto nudnou divnohru s absolutně zvláštním smyslem pro humor a divným level designem. Pokud je tohle vaše představa, jak prožít vánoční večer, něco bude nejspíš tak trochu špatně. A co bude dál? Útok kaprů? Pamatujete si vůbec film Elf, respektive v českém překladu Vánoční skřítek, ve kterém hrál Will Ferrell? Film pojednával o člověku, kterého... Já se člověče za boha nemůžu vzpomenout na žádný vánoční film, kromě takových těch úplných klasik, jo? Že třeba, co se dá říct, že je vánoční film v Čechách? Pelíšky. A potom mraky a mraky a mraky pohádek, že jo? A pak je to třeba Pretty Woman, a Sám doma a Die Hard, že jo? A teďko, nezdá se mi, že by jakoby zbytek byl takovej nějaký jako úplně zvláštní. Třeba Grinch? Jo, Grinch ještě souhlasím, že je vánoční film, logicky, že jo? Logicky. Mrazík?
No, Mrazík beru, že je pohádka, ale teda se Mrazík je ruskej, že jo, takže... ...ho vychovávali Santovi skřítci a poté, co se dozví, že není skřítek jako oni, vydává se do ruchu New Yorku hledat svoji biologickou rodinu. To asi nezní jako ten nejlepší námět na hru. Ano, očividně ne, protože pokus se hrou Elf the Movie z roku 2004 dopadl naprostou katastrofou. A jo, opravdu se jedná o hru, nikoliv o film, jak se nám snaží samotný titul hry nakecat. Gameplay byl příšerný, pořád dokola vám hrála jen jedna a ta samá hudba a celé to vypadá už na první pohled tak nějak špatně. Ve světě videoher to žádný úspěch nebyl a asi to je důvod, proč o této hře nejspíš slyšíte dneska poprvé a dost možná i naposled. Tak toto dopadá, když se někdo chce přeživit na filmu, který měl úspěch. Možná měli začít u toho, aby to mělo lepší jméno. Ale pořád to není tak matoucí jako High School Musical The Musical The Series. Ještě jedno. Tak matoucí jako High School Musical The Musical The Series. Disney High School Musical, The Musical, The Series, The Original Series. The fuck? Proč? Please. Podobně jako u Elf The Movie se pokusili... Hele, Akry má člověče pravdu, otec prasátek je dělaný na motivy země plochy, že jo? Ty vole. Hogfather, jo, já jsem to četl, když jsem byl dítě, to už je strašně dlouho. Ale to je dobrý point, no. I vývojáři z Konami využít světově proslulého filmu a vytvořit tak videohru na motivy známého Grinche, který se zrovna ve stejnou chvíli kradl i na filmová plátna po celém světě. Hra vyšla na konci listopadu roku 2000, a to dokonce týden před premiérou filmu na PlayStation 1. A o pár dní později i na PC. Titul měl skvělé předpoklady na to stát se hitem Vánoc, ale jak jistě víte podle videa, na které se koukáte, tak žádná hitparáda to nebyla. Hra sice na tehdejší poměry dokázala zaujmout celkem fajn grafikou, ale nudná hratelnost, nevyvážená obtížnost v úrovních a celkem velké množství bugů, glitchů a kostrbatých animací mělo za následek to, že Grinch si do hráčských srdcí cestu nikdy nenašel. Ani licence na známý obličej Konami nepomohla a její hra upadla do vánočního zapomenutí. Tam, kde videohra selhala, tak film... Chceme, když někomu přijde Grinch taková americká kravena. To nevím, jak to kámo vzít, já bych prostě řekl, že Grinch je spíš takový strašně jakoby nepochopený, že oni z toho dělají charakter, který ničí Vánoce, ale ono to není kvůli tomu, že by Grinch neměl rád Vánoce, on neměl rád lidi. Jo, a já si prostě myslím, že to je přesně jakoby takovej ten, taková ta věc, která se někdy jakoby ztratila v překladu prostě, jo? Že o tom lidi moc jako nemluví, protože určitě spousta lidí to vnímá hodně podobně. Zabodoval na plné čáře, takže alespoň jeden z těch Grinchů měl Horton úspěch. Taky, Horton taky. Somebody's fabulous! Představte si tohle. Do Vánoc zbývá už jen jeden den a jediný, kdo může zachránit jejich kouzlo a svět před zlem, je Santa Claus. Ten je ovšem unesen a musí utéct dostatečně rychle na to, aby stihl rozdat radost a dárky všem hodným dětem. Tak tohle je epická zápletka naprosto neepické hry Santa Claus Saves the Earth. Kromě dosti šíleného příběhu čekalo na hráče v roce 2002 jen utrpení v podání příšerného ovládání, otřesné grafiky a no Santy, co mlátí své nepřátele pytlem. Samozřejmě tím z dárky. Kromě toho tady máte tupé nepřátele, tupou zápletku a vlastně naprosto tupou hru s příšerným designem, která využila vás. Že průměrná Ubisoftí hra, výborně. Noce jen jako tahák. Jo, a ještě abychom nezapomněli, Santa v téhle hře zachraňuje Vánoce, ne svět. Takže vlastně už jen samotný název hry je prostě lež. Sponzorem pořadu je klávesnice K70 Core RGB značky Corsair. Klávesnice nese lineární mechanické spínače Corsair Red a dvě vrstvy pěny tlumí jakékoliv hlasité cvakání. S multifunkčním otočným kolečkem pak převezmete kontrolu nad médií a robustní hliníková deska pro změnu zajistí, aby byla klávesnice pevná. Více informací zjistíte na odkazu v popisku videa. Já mám radši membrámu, já nechápu, jak můžete hrát na membrámových klávesnicích. Jako ano, moje žena to má úplně stejný, ale nechápu to, jak to zvládáte prostě. Já jsem přišel na mechaniku, už jsem se nikdy už věk nevrátil. Prostě brown switche jsou nejlepší věc v dějinách, ty vole, jo. Ho, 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 Merry Christmas! Měli jsme tu zloděje dárku uneseného Santu, Elfa. Co nám ještě zbývá? Ah, vražedný sněhulák.
Prostě si představte prvního Dooma, vemte svoji vánoční představivost a zkombinujte tyto dvě věci do jedné a voilà, vyjde vám Terror in Christmas Town. Tentokrát nebudete v roli Santa Clause zachraňovat sami sebe, ale v roli vražedného sněhuláka s těžkým arzenálem zbraní se vydáte zachránit Santu. Jo, jenže hromady krve asi do hry o Vánocích nepatří, takže místo potoku krve, tak budete své protivníky měnit na sněhuláky, což je možná dost horší osud než smrt. Samotná premisa hry vlastně nezní tak špatně, ale zbytek? Jednalo se o celkem levnou napodobeninu Doomu, kde budete běhat v naprosto nudných kulisách a bezmyšlenkovitě střílet do obdobně naprosto bezmyšlenkovitých nepřátel. Hra navíc neměla žádný soundtrack, takže si to sami představte. Asi nejlíp to popíše ten mím. No my koupíme si Doom? Ne, už máme Doom doma. Ano. A jestli by se tenhle mým dal použít ještě jednou, tak je to přesně u našeho dalšího titulu. Christmas Country z roku 1996 je úplně přesně stejný případ jako Terror in Christmas Town. Akorát se tenkrát vývojáři nesnažili vykrást Dooma, ale Mária. Hele, na jednu stranu je na tuto hru těžké být zlý, když víme, že vývoj celého titulu trval jenom 3 měsíce. Ale hej, tohle je přesně ten případ, kdy přijdou vývojáři, hodí všude po mapě sníh, udělají malý reskin hlavního hrdiny, sem tam hodí vánoční stromek. A je to. Navíc je to další titul, který nemá hudbu. Takže si tak sedíte v obýváku na své ultraveliké 50-centimetrové televizi a hrajete sněžný reskin Mária a jediný, co slyšíte, je ťukání do ovladače. Přesně ta vánoční atmosféra, kterou chcete. Výborně. Welcome to Christmas Town! Also known as the North Pole. Poslední hru na našem seznamu byste pravděpodobně stihli dohrát ještě rychlejc, než zkouknout tohle video od začátku do konce. Rudolph the Red-Nosed Reindeer vyšla v roce 2010, před Vánoci, na konzoli Wii a měla to být ultimátní hra pro celou rodinu. Jenže to tak nějak nedopadlo. Tahle party hra totiž obsahuje 4 minihry, ve kterých budete zdobit stromek, pít cukroví, balit dárky a v neposlední řadě je roznášet. Každá minihra vám zabere tak 2 minutky a o zábavnosti tohoto herního počinu se dá jen asi spekulovat. Bohužel tady výčet nedostatku nekončí. Takže to je hra, která má 8 minut gameplaye, jo. Neuvěřitelné. Problém byl také v zdrnité grafice, ze které některé hráče bolela hlava. Ty a jelikož vole. Se jednalo o ultimátní party titul, tak maximální počet hráčů pro jednotlivé hry byly 2 hráči. To dává rozum, prostě naprosto dokonalý titul do každé domácnosti. Skvěle to dokládá třeba i recenze IGN, kteří udělili hře známku 1,5 z 10. Hold další hra, která se snažila... Okay, tak pokud tomu dalo IGN 1,5 z 10, tak to teda skutečně... Beru, to se nestává. Užít slavného jména Rudolfa s červeným nosem. Ale my doufáme, že vaše Vánoce budou lepší než jakýkoliv z těchto titulů. Plné dárků, řízků, cukroví a jiné herní pohody. Pokud i vy máte nějaké herní a vánoční zklamání, tak se určitě o ně podělte. Já mám jako docela překvapuju ty Crotsan Souls. Máme v komentářích a my se uvidíme opět u dalšího žebříčku. As for Rudolph and the others, let's just say they will go down in history.